Tentokrát vám ukážu dezert. Nebude to klasická bábovka, ale bylo to takovýhle maličký mini bábovičky. A hlavní surovinou pro tenhle recept jsou citrony od značky MyBio, který seženete jenom v Penny a který jsou chemicky neošetřený. Takže použijeme jak šťávu, tak i tu kůru. Tak, tři vejce rozdělíme je na bílky a žloutky. Tady mám tři žloutky a zhruba 180 nebo 190 gramů krupicového cukru. Dál tam přidám jeden vanilkový biocukr a ve vedlejší míse si odměřím 300 gramů polohrubý mouky a přidám k tomu jeden kyprící prášek. Krátce promícháme a teďka už začneme šlehat. Nejdřív cukr a vajíčka. Mám to vyšlehaný do pěny a teďka pomalu přidám 150 gramů jogurtu, 100 ml smetany ke šlehání a potom taky kůru a šťávu ze dvou citronů. Pokračuju ve šlehání a postupně budu přidávat taky tu mouku. Takhle nějak by mělo to těsto vypadat. Přidám ještě 50 gramů mandlí a vyšlehám taky pevný sníh. Pro snadnější šlehání můžete k bílkům přidat taky špetku soli. Krásně vyšlehaný sníh a teďka ho začnu pomalu přidávat do toho těsta. Dělám to opatrně a jemně, aby zůstalo hezky nadejchaný. Moje oblíbená malá forma, ale dá se použít úplně jakákoliv. Používám přepuštěný máslo, kterým to pěkně vymažu a potom to ještě vysypu hrubou moukou. Pokud chcete, aby ta máslo dobře drželo, tak nejdřív dejte tu formu na chvíli do mrazáku. Teďka tam přidám těsto a budu to péct při 190 stupních asi 35 minut. Nechám to být ještě asi 2 minuty a pak to vyklopím. Teda doufám, že to vyklopím. A nebudu nic extra vymýšlet, dám tady takhle dvě bábovičky, trošku zakysený smetany, přidám čerstvý ovoce a moučkový cukr. Takovýhle maličký bábovičky s čerstvým ovocem a zakysanou smetanou. Tak co, vyzkoušíte si je doma taky?